poslední zářijovou neděli ožil křížový vrch rejem lesních bytostí a radostným křikem dětí. Centrum volného času Pavučina opět po roce pozvalo všechny malé i velké, aby se rozloučili s létem a přizvali do našeho města podzim. Tak jako každý rok, i letos nás to nemine a musí přijít podzim, no. Takže sešli jsme se ho přivítat a probudit podzimní královnu, přidat jí žezlo a připravit se na to, že všechno hezké musí jednou skončit, proto by ještě další hezčí začalo. Aby mohla být přivolána podzimní královna, museli děti splnit úkoly lesních bytostí a získat tak kouzelný amulet. Byly všelijaké stanoviště, zase jsme se snažili, aby byly motivované tím, jak se chovat v přírodě, aby děti motivovali k tomu, že příroda je krásné místo, krásný kout, kam by se měli chtít vracet, takže jsme je motivovali k tomu, aby neházeli papírky, aby se chovali tiše, aby byli opatrní, aby nescházeli se stezky, kterou mají připravené. No a tak budeme rádi, když to v nich zůstane. Kdo měl hotovo, mohl si opéct jablíčko nebo špekáček a v pravý čas přivolat za pomoci lesní královny vládkyni podzimu. Volám skříň, volám víly, volám všechny lesní síly. Obrátit chci letní kouzlo, aby v podzim nyní sklouzlo. Čarodějným závanem, ať nám podzim nastane. Po čarovné říkance mezi děti opravdu zavítala podzimní královna v doprovodu lesních bytostí a dětem slíbila, že stejně jako bylo teplé a vlídné léto, bude vlídný a teplý i podzim. Léto bylo krásně slunečné, přišlo nám krásně teplo, ale byly i krásné letní deště, takže jsme neměli moc sucho. A podzimní královně přeju, aby se jí krásně zbarvilo všechno listí a aby nám nepřinesla moc velké chladno po ránu. Podzim bude krásný, teplý, slíbila jsem dětem, že ještě bude dlouho krásně, takže těšme se na krásné počasí a výborné víno.